Ahoj, ahoj, krásný den. A je tady další díl pořadu Dolů nahoru, který si klade za cíl sdílet silné příběhy bez ohledu na věk, vzdělání, postavení, pohlaví, orientaci, cokoliv, protože věřím, že ty příběhy nás mohou obohacovat. A já mám dneska extra hosta, protože k němu mám osobní vztah. A je to Markus Lazarovský, aka AM Cow, hudebník, ale především je to přítel mojí dcery a my 11 let máme propojený život. Ahoj, Máro. Ahoj. Ahoj. Čau. Já myslím, že jsi trošku... Tak jo, ahoj. Já se vám přiznám, že jsem se dneska na Máru vůbec ani nepřipravovala, protože jsem si řekla, že to necháme spontánně plynout, jenom ho představím pro ty, kdo ho neznají a pak to bude mít nějaké flow a uvidíme, kam nás to dovede, protože já tě znám. A ty tak znáš mě. Ale mám takovou challenge, že třeba zkusím najít otázku, na kterou ještě neznám odpověď. Na to se teda těším. No, takže nejdřív k Márovi, abyste věděli. Mára, Markus Lazarovský, je především hudebník, takový hudebník, performer, ale on je známý především na internetu. Pro moji generaci je to možná trošku jako neuchopitelný, protože my jsme jeli v mainstreamových médiích typu televize, rádio a teď vy máte mladí úplně vlastní kulturu, která jede někde na Twitchích, YouTubech a já nevím, TikTokcích a sítích. Nicméně Mára na YouTube například u písničky V hlavě mám brouky má 2 miliony 700 tisíc zhlédnutí. U písničky Lásku dáš, lásku dostaneš 1,1 milionu. U Zombie 3 miliony 200 tisíc zhlédnutí. Nikdo neskazí náš den 1,1 milionu, člověče, ty máš čísla, co? Když jsem tě viděl, což vyšlo relativně nedávno, 631 tisíc zhlédnutí. Dá se říct, že jsi na YouTube docela známý a velký. Považuji se už za známou osobnost? V hudbě určitě, ale jako nějak jako mainstreamové nevím. Aha. Když takhle ale jdeš po ulici nebo jdeš někam, tak ale mladí lidi tě poznávají už. Jo. Mladí lidi. My jako moje generace asi ne, ale mladější, jo, je to tak. Neobejdu se už bez toho, no. Ani bych někam vyšel a někdo mě nepoznal. Někde je to super, někde je to takový zvláštní pocit. No, to se ti chci zeptat, jak to prožíváš? Je to trošku ztráta soukromí? Já jako dobře, akorát přesně, když člověk třeba není zrovna jako oblečený nějak reprezentativně, tak prostě úplně se nechce jako potkávat s lidma, který se s ním chtějí vyfotit, jo. Takže... A nebo nemá náladu třeba. Taky prostě se stává, jsme lidi, jo. Máro, já znám tvůj příběh, ale pojď ho říct, jak ty jsi se vlastně k hudbě dostal? To začalo už strašně dávno, jako na skautu, kdy vlastně jsem byl jako malý kluk, hrál jsem na kytaru a vlastně od té doby se to tak se mnou jako vleče, no. Přes všechny různý styly, přes nevím, experimenty bych to řekl a teď jsem tam, kde jsem, no. Jakože takhle je teď moje podoba. Ty si sám skládáš texty, ty si velice často sám skládáš i beaty, neboli tu hudbu. Teď už často si i kupuješ některý hotový beaty, že jo? Ale taky si děláš svoje beaty. Jako řekl bych, že umím udělat beat, ale už v tom nejsem tak jako položený, takže asi bych úplně neudělal ten nejnovější zvuk a nemám na to jednoduše čas. Teď se spíš soustředím na to psaní textů a interpretaci. Takže ty si koupíš hotovou hudbu, ale složíš si k tomu text a zaspíváš si to a uděláš si video, pokud je u toho video. Přesně tak, no. Má to už takový jako svůj postup, takový manuál. Ty jsi studoval grafiku, je ti to výhodou? Používáš to někde? Řekl bych, že jo, asi tak jako v přehledu jako ve všem i co vidím jako kolem sebe, takový jiný přemýšlení. Řekl bych, si člověk uvědomí, co je reklama, včas jsem studoval grafiku, ale i jako reklamní tvorbu, takže spíš jako ta reklama mi hodně dala a nevím, vnímám to tak trošku jinak, ty věci. Děláš víc, jaký styl hudby? Jenom spíš pro naše diváky, já to vím, ty děláš rap, někdy jsi si rapoval i takový trošku dope věci, ty tvrdší, pak je takový měkší a vlastně občas si střihneš i popík. Co je teď tvoje parketa? Teď nevím, teď to nechám otevřený, mám jako hotový album, který ještě není venku. To je dost takový rapový a vždycky jako podle nálady. Já jsem váha, nejsem blíženec, tohle by spíš sedělo třeba na blížence, že jako po každý dělá trošku něco jiného.
ale i tak jsem váha, i tak mě baví jeden den dělat něco a druhý den něco. No. Mm-hmm. Jak tvoříš? Protože já prostě si občas sednu na zadek z toho, že přijde, že jo, k nám, že jo, s Aneškou a teď podívej, mám novou písničku a teď jedeme tu novou písničku a některé nápady vzniknou třeba i za hodinu, někdy trvají díl, některý se rodí dlouho. Já bych chtěla jenom upozornit, že některé ty texty jsem pochopila třeba až na poněkolikátý, až když jsem je fakt poslechla, anebo jsem viděla lyrics, jo? To znamená, je napsaný. A došlo mi, že ty tvoje texty mají vždycky poměrně jako slušnou hloubku a nějaký vzkaz. Kde bereš inspiraci, Máro? Jak to děláš? Jak ti to tam přijde? Jsi kreativec jak blázen. Já si nemyslím, že jako to je něco, jako že to je dár úplně, že bych měl ten největší, jo? Já třeba neumím dobře moc zpívat, nebo není to úplně tak, jak by to mohlo být. Slyším třeba dobře, to si o sobě myslím. Ale je to jednoduše, jako každý se ve svém řemeslu nebo v tom, co dělá, tak se naučí nějak fungovat, zlepší se, posune se a když člověk chce, tak pak to prostě umí. Takže já bych řekl, že jsem se to spíš naučil za tu dobu, co to dělám. No. Co ti dala hudba? Co máš na hudbě rád? Asi tu svobodu, jako ten život, že jako nestáváš ráno do práce a nejdeš pět a to mám na tom rád. Tam je nutno říct, že vy už jste fakt ta generace, jo, ty mileniálové, ale zároveň speciálně ty s Aneškou jste dva takový fakt mladěši, který nebyli nikdy zaměstnaný, který se živí vlastní kreativitou od začátku, vlastním biznesem. Jak tohle vnímáš? Tohle je super, to třeba moje generace si neumí vůbec představit. Někdy jako výhodu a někdy jako nevýhodu. Jako... Kdy jako nevýhodu? No, když zrovna seš v bodě jako nejistoty takový, že to je důležitý říct, že hudba je takový jako pojem, nebo řekl bych obor, kde hrozně jako závisí na tom, jak ty seš, v jakém seš rozpoložení. A ono jakoby nejde úplně vždycky být jako happy, že jo, a nebo být jako nakopnutý tvořit, takže na co se mě ptala? No právě kdy třeba ta to, že nejsi zaměstnanec, považuje za nevýhodu? Nevýhodu v tom, když přesně nevím, co bude. Jako, když nevím, jestli bude koncert, když nevím, jestli se song povede. Mm-hmm. Tak asi tam to považuji za nevýhodu. No a to zrovna máme za sebou, že jo, koronavirový období, kdy teda koncerty skončily ze dne na den. Dá se hudbou uživit a ty seš vlastně, dá se říct, internetový interpret, takže pro tebe to bylo asi výhodou? Jako rok 2020 určitě pro mě byl dobrý, protože mě se povedlo CDčko, takže to všechno fungovalo tak, jak má. A ke konci roku tam možná chyběla ta tour, no, kterou bych vlastně jako to reálně potvrdil dělal, a jako prostě jenom bych zahrál ty songy, že jo, co lidi chtěli slyšet. No, takže v tom jako by mě to uškodilo, ale jinak si myslím, že právě pro moderní interprety, který jako fungují na streamovacích službách, tak vlastně se dá přežít. Není to jako, že by bylo úplně nějak hej, super, ale prostě dá se jenom jako vyžít. Mm-hmm. A jsou období, kdy to je jakoby nahoru a dolů, ne? No, vždycky. Jako kor v té hudbě, že jo? Jako to je prostě člověk neví, že jo? Takže i na tu obživu je to ale jako možná složitý, že když je nahoře, tak je to dobrý a když je dole, tak jako je dobrý si na to šetřit, ne? Za ty roky, jako když se člověk někam dostane, tak už je to v pohodě, bych řekl, jako jo. Ale pro třeba lidi, co jsou v tom dva roky, tak úplně si nejsem jistý, jestli je to tak easy, jako třeba jako pro mě to bylo zvládnout, no, tuhle tu dobu. Já tě znám, že jo, oba s Aneškou makáte v podstatě jak kdy, ale každopádně neznáte moc třeba soboty, neděle. Prostě můžete si udělat volno, když chcete, ale taky nemusíte, jo. Že jo, nebo to nejde. A jak ty vlastně si dáváš jakoby nějaký pracovní plán nebo pracovní režim? Já si myslím, že pro lidi, kteří jsou zaměstnaní, tohle je docela zajímavý téma. No já jsem tohle, jako právě třeba lidi, co jsou zaměstnaní, tak to můžou nenávidět, že? Že jako, že jdou do práce a mají nějaký režim, nějak to funguje. Ale zase to je ta věc, která nějakým způsobem tě udržuje jako v dění, jako, že jak bych to řekl, v pohybu tě to udržuje. Když jakoby nemusíš a máš takovouhle práci, že ráno vstaneš a vlastně tvůj úkol je psát songy, pak je nahrávat, tak jakože musíš se trošku do toho opřít a chtít se sebou něco dělat. No.
Považuji se za disciplinovaného? Určitě, určitě. Jak by to jakoby nešlo. Jak by to nešlo. Máš režim. Poslední dva roky jako se můžu jako pochválit, že jsem se sebou něco udělal a opravdu jako vlastně nikdy jsem neměl tolik hudby jako nahraný a připravený dopředu. Já to vím, ale docela by mě... ráda bych, abys to tady i řekl, že vlastně řekl si poslední dva roky. Co se stalo před těma dvouma rokama, že jsi jako prošel do takové vědomé disciplíny? Já nevím, jako udělal jsem spoustu chyb, vej, takže to mě jako naučilo a já jsem měl dost problémy se zádama, takže a to se to vlastně jako u počítače a vlastně tak jako by... ty začneš, jako začneš někde a pak vlastně čím víc to rozebíráš, tak tím víc vlastně dozvíš, jako co s tím souvisí. No. Takže jako přerod bych řekl, že některé věci pro mě už nejsou podstatné, co pro mě jako byly dřív podstatné. Čili záda, zdravotní problémy postupně tě dovedly k tomu přemýšlet vůbec jako life balance, čas pro sebe, cvičení, strava, no, jako režim nějaký? To je podstatné a co není, no, asi, asi bych řekl. Hodnoty. Jako, přesně tak, no. Hodnoty. No, já bych se ještě posunula dál. Myslíš si, že tou muzikou se dá živit trvale, nebo máš záložní plán? Jako, abych ti odpověděl, tak trvale se dá živit tou hudbou, jo? Pro mě už jo, pro mě jako, pokud nebudu fakt nějak, že něco udělám jako špatně, tak, nebo se na to nevykašlu, nebo třeba to budu chtít zabalit, jako, tak si myslím, že už jako by to mělo být v pohodě a že už to jenom jakoby roste, jo, ty lidi s tou stárnou, jsi prostě v tom díl, to je jako, když já nevím, truhlář dělá stůl, tak taky samozřejmě za 10 let to udělá lepší než na začátku, že? Takže 100%. Ale u toho to určitě narážíš na tu druhou věc, o který se chceme bavit, 100%. A to je, že máme ještě svého bíčko a to bych chtěl prostě rozvinout teď do trošku makat na tom. No. Do projektu. Prozradíš to už, protože my, když to vydáme, tak si myslím, že teď ještě o tom lidi nevědí a že bude launch, takzvaný vypuštění na trh. A v době, kdy to budeme pouštět ven, což je červenec 2021, tak už to venku bude, tak nám řekni, co je tvůj druhý projekt, kterýmu se hodláš věnovat. To jsou piercingy vlastně, jako piercingy, který tady nebyly, sám jsem je chtěl a nakonec to dopadlo, takže sám dělám, takže... No, takový paradox toho. Piercingy ale ve zlatě, v kvalitním zlatě a s laboratorními diamanty, brilianty. Řekni nám, co to je laboratorní briliant, ať víme. Briliant, tak to už je jako vybroušený diamant. Ano. Takže to je vybroušený laboratorní diamant. Tak. Briliant, brilantový brus, kámen je diamant, když se vybrousí je briliant. Ale laboratorní, to chci ještě nám řekneš, co to je. Tak to máš kámen v přírodě. Ano. Miliony let, jo. Teď jsme na to koukali. Ty jo, abych neřekl ptákovinu, radši to říkat nebudu. Prostě hluboko, hodně pod zemí dlouho jakoby roste, jo. No, ta věc, která stlačováním roste, zemského povrchu vzniká tlak. Má hodně blízko k uhlíku, ale není to uhlík, jo. Je to věc, za kterou se prostě spoustu lidí honí a to, no. Proto dostali ty diamanty přes dívku krvavé, protože se kvůli nim drancují území, vedli války a zabíjí lidi a nebo zneužívají lidi. 100%, no. A o tom bych se chtěl, já bych se chtěl bavit o těch právě laboratorních. No, proto chci říct, proto vznikly laboratorní a co to je, protože ne každý to ví. To je vlastně úplně stejná věc, jo. To je na tomto krásný, že laboratorní diamant není rozeznatelný vlastně jakoby od přírodního diamantu. Rozdíl je v tom, že ten laboratorní vyrost v laboratoři za kratší dobu. Nějakým zrychleným procesem přesně, toho tlaku, jo? Nějakým tím stlačením. Stlačením. Představ si velký stroj, kde on roste třeba 2 měsíce a ten diamant tak vlastně vyroste. Oni vemou diamantový semínko, dají ho do toho přístroje a oni sami nevědí, co jim z toho vyroste. To je takže buď se to povede, nebo se to nepovede. Takže to má kvalitu úplně toho přírodního diamantu, jenom to vyroste v podmínkách laboratoře zrychleně. Ano. Ale stejně jako v přírodě. Ano, má to vlastně stejný složení. A nezabíjí se kvůli tomu. Jo, přesně tak. No a ty budeš mít tyhle ty laboratorní brilianty, protože ty už budou vybroušený, že jo, tak to už je briliant, v těch svých špercích. Piercing, který se dá dát i do uší, i do nosu, kam kdo chce, i s kamínkama, i bez kamínků. A ty jsi mi i říkal, že zároveň, protože to je piercing, nebo že se to dává do těch uší, tak je na to dobrý jenom určitý druh zlata.
Jaký druh zlata je na to dobrý? Že to má, musí být jenom 14, ne 18, no, kvůli tomu, aby člověk neměl pak záněty a podobné věci. On jde spíš jako o tvrdost, jo? Že jako třeba hodně v zahraničí se pracuje jako s 18, ale to je taková jako měkčí. A tady ta 14 vlastně má od Karla IV. Historii a celkově punc, a to je zase jiná věc. Takže to, ta 14 je vlastně ideální pro ty piercing, že to je tvrdý kov, že se ti to nezbohne a tak. No. A ty budeš mít všechny žlutý, růžový, jo, i bílý, jo, zlato. Přesně tak. No. Jak s kamínkama, tak bez kamínků. Jak s kamínkama, tak bez kamínků. No já budu jeden z tvých klientů, jo. Už vlastně na jednu věc jsem a na jednu věc se ještě chystám. No a jak jsi k tomu, prosím tě, přišel? Tohle taky mladý kluk, hudebník, a pak jako najednou přijde tady vlastně s biznesem jako piercing zlatých prostě šperků. Jak jsi k tomu došel? Já před 4 rokama, tak jsme byli v New Yorku a tam jsem šel po ulici a já teda bych začal, jo. Tak já jsem fanoušek piercingu celkově. Já jsem ti řekl, že hudbu dělám už hrozně dlouho, nebo celkově mě baví, poslouchám ji, tak prostě můj velký vzor byl Slash, což je kytarista z Guns N' Roses, a ten měl právě kroužek v nosu. A jako pro mě to byla taková věc, jako že něco jednou to mít jako úplně, já jsem to řekl doma mámě, že tak to jako ne, že to v tu dobu ty piercingy brali jako, že vlastně to nosí lidi na okraji společnosti, jo, že to nebyl jako, že šperk, aby tě ozdobil, ale oni tím vyjadřovali nějakou jako nesouhlas, jo. Hodně pankáči to tady jako u nás vlastně rozšířili. A má to takovou historii, já jsem to chtěl, ale musel jsem si prostě počkat do svých 18. Nakonec se mě to drželo, chtěl jsem to, takže jsem si počkal, nechal si svůj vlastní piercing. No a tam přesně jako přišlo to, že najednou jako jaký šperk, že jo. Já jsem nechtěl jako ocel chirurgickou, nebo když jsem si tam dal šperk, jako mi to zelenalo, špatně se mi to hojilo a všechno. A vlastně mě nikdy nenapadlo, že může být jako fakt kvalitní šperk. A když už jsem našel, tak třeba byl, ale jako by ten tvar nebyl ideální, jo, nebo to vypadávalo. Takže ta praktická vlastně věc tady jako úplně jako chyběla, no. A ona chybí i teď docela, jako, pořád, co jsem slyšela. No, že i když chceš piercing, takže fakt je problém třeba ten nekonečný kroužek v kvalitě sehnat, je to tak? To vlastně nekonečný kroužek tady jako rok zpátky vlastně nebyl. Vůbec nebyl. Jako. Teď ho vidím, jako, že ho někdo má, ale zase je to takový, že to není doladěný. Jo. Ty ses inspiroval v tom New Yorku, pověz něco o tom New Yorku, jednak vím, že ho máte hrozně rádi s Aneškou, ale jak jsi tam právě přišel na ten nápad toho piercingu před těma 3-4 rokama? My tam inspiroval, za prvý lidi to tam hrozně nosili, jo. Všichni zlato, prostě krásný to na nich vypadalo, a řešili jsme, odkud to mají, a pak ty vlastně přijde, že v New Yorku je úplně normální jít do obchodu, který přímo jakoby tohle zaměřuje prodává na piercingy, ty tam přijdeš, vybereš si a odcházíš se šperkem prostě v uchu. No a to se mi o tom líbilo. Ale v ten moment to pro mě bylo takový, jakože to je super, ježiš, to bych chtěl dělat, ale jakože by mě napadlo, že to někdy budu dělat, tak to jako vůbec. No a kde napad? Právě tak pojď dál. A jak ten nápad vzniknul? No, leželo mi to v hlavě od té doby. Uh-huh. Leželo mi to v hlavě. Ano, až? Až 2 roky zpátky jsem prostě náhodou, můj soused byl zlatník a vlastně venčili jsme spolu psa. A on říkal, já jsem zlatník, a říkal, a dokázal bys mi tohle vyrobit, jo, a už vlastně jsme se do toho nějak tak dostali. Takže ty budeš mít kvalitní šperky v kvalitním materiálu. Všechno vyrobený tady u nás. Všechno vyrobený u nás, ano. S puncama, s potvrzením, s puncovním úřadem. Transparentnost, certifikátama, se vším, i ty brilianty. Že budou mít svůj původ, žádný přeprodávání. Druhá věc, že budeš nabízet i samotný ten piercing. A kde ho budeš nabízet? No, u mě to bude tak, že si vybereš piercing na internetu. Aha. Jo, vybereš si ho a když se ti bude líbit, když vidíme vytvořenou objednávku, tak nám člověk třeba může i napsat, jestli třeba tenhle mu vyhovuje nebo ne. My mu samozřejmě odpovíme. A pak vlastně ta procedura, tak už je u nás jakoby zdarma, a to už je jakoby k tomu šperku. Jo. Jakoby to propíchnutí toho nosu nebo něčeho. Jo. Přesně cokoliv. A to budeš mít
Praze. V Praze, v salonu Oscar vlastně máme svůj Praha jedna, place, salon Praha, Oscar. Praha jedna. Super, super. Je to tam krásný, jako líbí se. Hele, ale když už to říkáme, protože tohle je fakt úžasný, protože jako, ono by to mohlo znít jako promo, ale já to fakt chci ukázat, jako že takhle vlastně vznikají vždycky jako ty úžasné věci, že máš nápad a pak překonáš milion překážek k tomu, abys ho taky zrealizoval, jo. A jako, že si překážkama musel kodrcat, že jo. No, jako ty jsou každý den. Že tam byly denně, že jo. Ale že od nápadu a najednou to tady je. A že to je inspirující, že mnoho lidí má nápady, ale teď jako říkají, co všecko je blbě, nebo co všecko by nešlo, nebo že by to znamenalo tohle, tohle, tohle. Tak to vzdaj, takže se dá říct, to občas taky říkám, ale víš co. Nebo takhle mě všichni okolo, jako by mi říkají, to nejde, víš, jakože. No, ale ty ne. Nejsou tady na to technologie. Jako například. Například. Mm. A jako... Co byly takový nejhorší jako překážky v tomhle, jako abys nakonec to mohl teď uvést na trh? Já bych řekl, že asi, že ti někdo jako nerozumí, že jako vlastně ty někomu říkáš, hle, já chci tohle. Jako nějakou novou věc, přesně něco, tak, co tu není zvykem. Já chci vyrobit tohle a prostě ono to jako nejde. A furt se ti říká, že to nejde. Furt to. Jako, uh-huh. Ty řešíš možnosti, takže nakonec to dopadlo tak, že já jdu sám studovat Zlatníka a... To bych chtěla zúraznit, kde studovat Zlatníka, aby tomu minimálně aspoň trošku rozumím. Tak já si myslím, že už od toho docela jako o tom vím, jo. Jako, že to řemeslo jako tady je, ale vlastně není. Ale to ono, ale i jako proč se o tom bavíme, tak já fakt poslední dva roky jako neřeším nic jiného. Jo. Řeším hudbu, ale teď je to vlastně aktuálně jako můj život. A Nevzdáváš to? Nevzdávám, no. Nevzdáváš, teď už to konečně bude mít fakt i to, že to uvidí ten svět. No, těším se. Mně se ještě líbí, to musím říct, jakou máš na to úplně luxusní krabičku. Mm-hmm. A ta má taky sama o sobě, tak jako ty šperky mají svoji story. Mm-hmm. Tak, nebo to studio. Mm-hmm. Tak ta krabička, řekni o té krabice, to teda musím říct, že já mám totiž kliku, že to vidím vždycky v momentě zrodu a to bych vám fakt přála zažít. To je tak krásný, to je prostě, když vidíte nápad a když vidíte, jak se rodí přes ty těžké porodní bolesti a nakonec to tam je. Mm-hmm. Řekni nám o té krabice, protože to jsou fakt jako jsem zírala. Krabička, taky to má takový zvláštní příběh. Že já jsem řešil, když už máme laboratorní diamanty, je to takový jako upgrade, tak by to chtělo něco jiného. A já mám ještě teda vlastně v tomhletom projektu je zainteresovaná Míša, což je zároveň i moje jako manažerka. A ona má zase svůj projekt a vlastně v tom projektu tak měla cenu a tu, když jsem viděl, to se mi strašně líbilo, jo, to byla cena z 3D tiskárny. A byla tam použitá vlastně jako lupa a říkám, tyjo, to se mi tak líbí prostě. A teď tak nějak my jsme se o tom bavili, přemýšleli a nakonec to vzniklo, že teda vlastně budeme to balení dělat na 3D tiskárně a použijem k tomu i lupu. A vlastně, že jako přes tu lupu chceš, aby byl vidět ten šperk, když se člověk podívá. No, vychází to vlastně ta inspirace z šperkerského monoklu. Je vlastně to je jo, jak mají to kukátko. Kukátko, tak aha. Si tím projížeš šperky, koukají se na punc. A vlastně tohle na všechno. Brus. Přesně tak. A to jsem si řekl, to jsem líbilo, kdyby to byla krabička, že to otevřeš. A vlastně jako ta krabička bude ten monokl. Že vlastně kdokoliv si koupí ten šperk, tak si prohlídne punc. Takže vidí prostě iniciály Zlatníka, že jo? A prohlíde si, když si koupí něco s kamenem, tak vidí přímo ten brus, no, je to moc hezký. Takže ty jsi sehnal maníka, mm-hmm. který ti prostě vlastně dával postupný návrhy, jak by ta krabička mohla vypadat. A výsledek je takový, jenom abyste věděli, jo, protože ho znám, že ta krabička navrchuje právě ta lupa, takže přes ní rovnou v té krabici vidí člověk ten svůj šperk. Mm-hmm. kterou si to pak může ještě naprohlížet různě, ale vidí ho rovnou, když si to kupuje. A ta krabička má takový oválný tvar, bude v různých barvách, ale ještě co je důležitý, že je z ekologického materiálu. Mm. Za dva roky, za čtyři se může rozpadnout a vy budete zadarmo obměňovat z kukuřice. Z kukuřicního materiálu na 3D tiskárně. Mm. No to je pecka teda. Samotná ta krabička by si zasloužila podle mě nějakou special cenu, protože to je bomba. Ekologický, úplně vytvořený na 3D tiskárně, ještě lupa, paráda. Já jako musím pochválit vlastně člověka, s kterým spolupracuji na té krabičce,
tak ten je taky jako skvělý. Že to mám fakt jako štěstí na lidi, no, takhle. Ať se týká Míše nebo... Fakt prostě... na koleně vymyšlený, fakt x návrhů, že jo, a pořád vylepšování, až to tady je. No takže to je paráda, hele, těším se, já tam určitě půjdu na slavnostní otvírání, se strašně těším, až to budem vysílat, tak už to bude venku. A tohle by mohla být i tvoje jakoby taková vlastně druhá obživa, je to tak? Zatím teda to je obživa, co jenom stojí. Zatím jenom, a to je další věc, že je nutno říct, že všechny nové projekty stojí nejenom nervy, čas, ale taky peníze, že jo? Že do toho musíš investovat, než to vůbec přinese první peníze. No, ale mohlo by to být do budoucna. Uvidíme. Mohlo by to být do budoucna tvůj druhý jakoby biznis. Jak bude ta hudba s tím korelovat ti? No, já se na to těším, protože vlastně to bude něco jako mimo, kde já budu moc vypnout od té hudby, jo. Takže a zase jako budu víc mezi lidma, bych řekl. Takže nasuju zase jakoby nový podněty pro to něco tvořit, třeba takový nový témata. Takový odstup možná, že nežiješ jenom tou hudbou. Přesně tak. Ono to pro toho hudebníka musí být jako i těžký, když je jenom tou hudbou. Těžší v období, když přijde, tak to je docela na zbláznění, ne? Jako... Asi jako víc taky rostem, že jo, jako všichni jako stárnou, všichni se mění, takže možná prostě je to taky takový jako vývoj člověka, že chceš dělat i něco jiného. Jako pro mě to není únik jakoby z té hudby, jo. Pro mě je to únik od toho si jako hlava, že si odpočine a bude dělat jakoby trošku něco jiného. A jednoduše prostě baví mě i jiné věci, že jo, takže... Jo. Takže tak to vidím já. Takže hudba nadále trvá a láska to bude vždycky. Že jo? Máro, ty víš, proč se tenhle pořad jmenuje Dolů nahoru? Já teda ještě to musím jako upozornit, že za to, že vůbec točím Dolů nahoru, můžeš právě ty. Fakt? No, protože já mám za sebou, co se týče onlineu a té práce pro veřejnost, 3 restarty, kdy jsem to vždycky nedělala s dobrýma lidma a ten poslední restart si mi pomohl udělat právě, že ty postavit jinak web, jinak věci, moc si mi pomohl a řekl si, Jani, tak toč nějaký rozhovory s lidma, teď se točí podcast, je ono tu, má už 2 roky, člověče, 2,5 roku už točím Dolů nahoru a vlastně za to může Mára, název jsem si vymyslela teda sama, ale nakopal mě do toho Mára. No a ty víš tím pádem nejenom tu story toho Dolů nahoru, ale ty víš, že se vždycky taky zajímám o osobní věci. Co ty a tvůj nějaký osobní růst, životní růst, tvoje osobní životní krize? Tak jako moje krize, asi bych řekl na střední, že jsem měl takovou krizi osobní. Ale hele, co tě jakoby nezabije, to tě posílí, takže... A já se teda vždycky ptám, je to tvoje životní dole, jako třeba, když se díváš zpátky teď, co byly tvoje životní dole, tak? Tohle bylo určitě jedno jakoby životní dole, jo, protože vlastně mý rodině to bylo jako těžký v ten moment, když jsem byl na té střední škole. A pak bylo dole třeba, jako to je furt jako ale dole, víš co, jako, akorát to nahoru a dolů, jenom prostě se člověk jako víc učí a to dole jako je správně, ono ti to asi jako formuje do nějakého, já nevím, síly. Do síly, no, aby člověk jako nebyl úplně uránek. No, co ještě teda bylo, takhle, ano, já to totiž taky tvrdím, že za prvý každý zlepšení přináší dočasné zhoršení, ale že ty dole patří k životu a pokud se z nich poučíme, tak vlastně pak i líp zvládáme i ty další, co přichází. Ale co bys ještě zařadil teda, tak ta střední, to bylo, protože i rodinná jako situace... Měli s mámkou jako docela takový složitý vztah, takže... Se vyvíjel. Se to vyvíjelo, no, jako takové, já jsem šel do Prahy, prostě kluk z malého města, tak to bylo tak... Bolestivý bych řekl, no. Ten moment, jako ten jeden rok byl fakt hodně těžký. To mě sformovalo, bych řekl. Ale jako dalo mi to fakt, že dost, že pak, když přijde nějaký problém, tak ty prostě víš, jak se k tomu postavit, jako no. A pak jako přišly záda, no. To byl tak můj zdravotní potíže. Zdravotní jako problém, víš co ti zasahovalo jako do života. Mně se jako z těch zad motala hlava, vlastně dlouho jsem nevěděl, jako co to je. Takže jsem si říkal, jestli už nejsem blázen, víš co, že... Protože jak se ti motá hlava, ty nechceš chodit ven, víš co, jo. Protože už víš, že budeš mít nějaký pocit a vlastně nechceš jako to okolí nějakým způsobem jako obtěžovat, že ty máš zase nějaký problém. A vlastně s tím byla spojená tím pádem trošku panika, úzkost, no. No, jako máš strach jít prostě ven a
ta panika pak vzniká v ten moment, kdy ty přesně jakoby už se bojíš jenom vidět, protože že by něco, víš co. Že by se mohlo něco stát. Se bojíš strachu, no, což je teda. Tomu se říká panika z paniky, strach ze strachu. No. Aha. Panika z paniky, no, bych řekl. No, když se podívám na to první, co ti pomohlo v tom prvním, jak se vám vyvíjel složitě vztah s mamkou, který se dá říct, že máte dneska fajn. Co ti pomohlo se z toho dostat? Co ti pomohlo nahoru? Asi já jako jsem si pomohl. A čím, kdybys třeba měl dát někomu radu, kdo se zrovna plácá v nějakých vztahových problémech, třeba s rodičema, nebo to je jedno, nejenom s rodičema, třeba i ve vztahu k sobě, že jo, se často plácáme. Přesně tak. Tak co by ty si řekl, že by bylo dobrý udělat? Já nevím, jestli radit, víš co, takhle. No tak co pomohlo tobě? To není rada. Tobě co pomohlo? No, když řekneš já sám, co, jako co v tobě? V sobě jsem jako věděl, v sobě jsem věděl prostě, že jako co mám udělat, co je správně. A když víš, že jako co je správně, tak je to správný to udělat, i když to prostě bolí, no, občas. Takže držet se tomu, čemu věříš, přesně svých tak, hodnot. No, vždycky, no. Vždycky. Sebe. Přesně. Ono jako je těžký jako to udělat, jo. Některé věci, vymezit se, i když víš, že třeba máš jako pravdu. Ale doporučuju to, jo. No, to něco to ukončí, ale něco nového to začíná, no. Ale jako vždycky víme, hele, jako každý z nás ví, jako že když je něco špatně, tak ví, že to udělat. Je špatně. A ví, co udělat. Přesně. Akorát, že někdo to udělá a těch lidí je málo a někdo se z toho podělá. Že to neudělá, jako ze strachu. No, aha, ale jako chápu ho, nebo cuzuju ho, toho člověka, když to neudělá. Jako rozumím tomu, vím, ale říkám si pak zase, že to je jeho osud a ne můj. A zároveň ono, když to člověk neudělá, je to samozřejmě pochopitelný, já to taky chápu a taky to mám za sebou, ale oni ty lekce přijdou znova a znova. Mně připadá, jako kdyby byl ten život tak zařízený, že když nesložíš jednu zkoušku, tak ti předloží druhou a další a buď to pochopíme, nebo to nepochopíme. No. A zase tohle třeba nefunguje u toho, že víš, se nedobíš s jednou věcí a říkáš si, tyjo, to prostě, jako že tě něco tak rozčiluje. A pak přijde stejná věc a ty se stejně rozčiluješ, jo? Ale nedokážu se jakoby změnit, víš, jakože to už se stalo, to už jsem zažil, tak teď to nebudu hrotit, víš? Ty jsi pak říkal, že to druhý dole byly záda, co ti pomohlo zase zvládnout tuhle tu krizovku, kde už si začínal mít ty úzkostní stavy. Tam jsi pomohla hodně ty. Jako za to ti strašně vděčím. Tak já ti hrozně vděčím v životě, víš, za spoustu věcí. No a s těma zádama dostal jsem se k dobrýmu jakoby doktorovi, že jo? Takže ten... Který přišel na to, že to není hlava, ale že jsou to záda, protože tady je nutno podotknout, že ty jsi vůbec nevěděl, že jsou to záda. No jasně, no. Ty jsi jenom věděl, že máš blbý stavy tady a ty motolice, ale nevěděl jsi, že to je odzad. A doktor se na tebe podíval, zjistil, že máš vlastně kratší jednu nohu celý život. Strašně jako... Takže stačí dobrý jedním doktor. Jedním pohledem se na mě podíval a bylo jasné. Zjistil, no. No. Ty od té doby i cvičíš a staráš se. No, já jsem cvičil i předtím, ale to bylo právě to špatný, že jo? Špatným způsobem se cvičil. No, ono jako nemůžeš cvičit, když máš jako kratší, no a to zdi, že mám... Máš šoupnutou páteř. Ne, já mám kratší nohu vlastně o 8 mm a to je zvláštní, ta noha se furt prodlužuje, jo? Takže... No, ale tehdy to bylo víc, tehdy to byl centimetr no, a něco to bylo. Centimetr a půl, no to je dost. Jste to narovnali. Ono seš tak křivo, že jo? Ty, když cvičíš, tak to je ještě horší. A takže to vlastně poškozuješ, no. Jako já si myslím, že třeba s krční páteří má problém jako spoustu lidí a že třeba mají špatné nálady z toho, ale nevědí absolutně, že to je z tohohle. Jako. Že to může být krční páteř. Ono přijde léto, začne svítit sluníčko. A to sluníčko tě uvolní, ty záda vlastně, to tak funguje. A přes tu zimu, proto má spoustu lidí deprese. Jo. A často to může být problém s hlavou, může být problém s páteří, krční. A ty počítače to hodně dělají. Přesně. No a mladí už je tam sedějí zatím. No a měl jsi někdy v tvorbě taky třeba nějaký dolů? Tam ne. Tam ne. V tvorbě ne, tam to šlo vždycky, že nebyly prachy, jo, třeba na klipy, jo, jasně. Ale zase jako, že nemáš prachy, bych neřekl, že to je jako nějaký problém, jako, nebo víš, jako, že něco, že by to takový problém, že jako skončíš, to asi ne, jo. Ale problém ne, asi bych a naopak dálo by se říct, že hudba, obzvlášť na těch, v těch začátcích ti pomohla se jako i z těch dolů jako nějak vyspívat? Já jsem to takhle neměl. Ne, ne. Co teda ty tou hudbou říkáš, nebo co pro tebe je tvorba, co,
když jako hodně zpěváků vyspívává nebo umělců jakoby tu duši, jakoby, jo, nebo to svoje trápení. Co pro tebe je hudba? To je strašně těžká otázka, jako. Nevím, asi jako mě to baví prostě. Mě to prostě baví. Mě to chybí, když to jako nedělám. Já furt chodím a prostě furt si něco žvatlám, bych řekl. A tak tvoříš. No, anebo mě napadne nějaká věc, o kterém jo, tu bych chtěl udělat track, pak ho udělám, je to hrozný. Jo, takže... Je taky něco, co nevydáš? Milion věcí, jako spoustu toho nevydám, fakt, že jo. Ne milion, to jsem přehnal, ale jako spoustu věcí nevydám. Čili ty si to jen tak vytvoříš, protože potřebuješ tvořit a je to tvůj život a vlastně je to vyjádření tebe, něco vydáš, něco nevydáš. Jo, ono jako, teď už to není úplně tak, že bych jako šel a vydal track a prostě je to, už jsou na to jako navázaný další lidi, takže ty musíš jako, když nahraješ song, nějaký demíčko, tak ty už fakt jako řešíš pak tu licenci, abys měl na tu hudbu, když to je tvoje hudba, pak se řeší vlastně zvuk té skladby, jo. A to je spoustu času, spoustu peněz a to fakt si jako vybereš, který track jako tomu chceš jako vlastně investovat. Tuhle tu energii prostě. No, jako investovat jo, ale jako i tu energii. Protože nejhorší je věc, když to jako ladíš a pak už cítíš, že to není ono, víš co. To je nejhorší, protože třeba i řešíš klip, že má být klip na to a vlastně jako pak ty to skrečuješ, no. A vlastně v té hudbě, vím, že jsme kolikrát řešili, že něco, co jsi myslel, že bude bomba, a teď nemyslím písnička, která se jmenuje Bomba, protože ta má taky úspěch, ale že to fakt bude úspěch a překvapilo tě, že třeba ne. A pak naopak písnička, která třeba si to ani netypoval, tak najednou kdysi ještě vylítla nahoru. Co si myslíš, že je tak jako, máš nějaký vychytaný recept na úspěch? Teď myslím v té hudbě, myslím v hudbě. V té hudbě ne, jako ne. Myslím, že mladý to umí hrozně těžký. Že se to nedá předpovídat vůbec. Nedá, jako tahle věc, no. Jako mladí to mají dobrý v tom, když začnou ty repeři, nebo zpěváci, nebo kdokoliv. Takže vlastně jako mají blízko k těm mladým jiným. Jo, akorát, že v ten moment, když ty jsi mladý, tak všichni starší ti říkají prostě, jakoby, mají už ten svůj názor, jak by to mělo být. A teď přesně je tam ten boj, jako mladý versus starý. Takže to mají dobrý, že jsou jako fresh, bych to řekl. Hmm. Ale musí to mít hrozně těžký jako prorazit. Na druhou stranu protlačit. Je to lehčí v tom, že třeba za mý generace ani neexistoval internet, ani telefon mobilní, že jo? Že dneska můžou dát vědět o své tvorbě z obejváků vlastně celému světu. Ale zase to může udělat každý, víš? Přesně chci říct, no a v tom je vlastně asi to, že to může udělat každý a že vzniká strašně toho podhoubí jako a teď otázka je, co uspěje, co vyleze ven a bude to viditelnější, veď? Já bych řekl, že když jsi dobrý, tak jsi dobrý, ale pak je ještě druhá věc, že fakt musíš vydržet prostě. Tak. Musíš si počkat, jako, jo. Musíš tomu dát ty roky. Já to dělám teď 6. rok a věřím, že za dalších 6 let to bude ještě lepší. Takhle, 6. rok profi venku, ale jinak, že jo, asi no, 15 jako, let, jo, hudbu děláš 15 let, ale co jsi jako aktivní, do té doby, kdy vydávám hudbu, že jako, vydáváš, že oficiálně nějaký způsobem. Tak to je 6 let. 6 let, no. A 14. 7 let. No vidíš, tak 7 let. Takže jeden z těch tvých poznatků je vydržet taky, nevzdávat se, vydržet. Výdrž je hodně důležitá určitě. To můžu říct, že i v mém oboru. Ono jako, když uděláš jedno, co se ti povede, to ještě jako fakt nic neznamená. A když se ti to povede, tak ty si myslíš, že to znamená, jakoby, že to už je ono, víš co? Ale ono to není ono. A přejde to, víte, život je dál. Musíš makat prostě, jo. Když se tak díváš na to, jak vlastně všecko teď jede jako stream na internetu, na všech těch platformách, plus jako, nebo spíš versus takový ty klasický umělci, který vlastně neměli tyhle platformy zvládnutý, jak ty to vidíš do budoucna? Protože korona ukázala, že tyhle lidi skončili pomalu na dlažbě, spousta umělců. Já si myslím, že se bude rozvíjet ta digitální distribuce, no, že budou... se budou tvořit projekty třeba jenom přímo pro ty jako distribuce a myslím si, že je to teď žhavý téma vlastně jakoby u starších interpretů, co jsou, nebo jako je i spoustu hudebníků, kteří nejsou na internetu, prostě fungují, že hrajou po hospodách, jo, a tyhle ty, takže... Myslíš, že se udrží? Myslím, že se to vrátí, ale že se to vrátí trošku zase jako jinak to bude, no.
ty kluci už budou mít třeba jiný práce jako u toho. Jo, jakože na obživu, to jsem teď chtěla říct, no. Že to bude spíš jako buď hobby, který je občas jako nějak zaplacený, anebo že se nedá tak, vyhnout té digitalizaci. Ne? Nedá se tomu vyhnout. Jako, když chceš jít jako s tím, když chceš být aktivní, tak si myslím, že se tomu fakt nedá vyhnout. No. To je na Netflix a všechno. No, právě. To je půjčovna filmů, že? Půjčovna kazet vlastně. Já jsem za svůj život zažila vznik a zánik videokazety, kazety, audio, diskety, ty brďo. Takže člověk musí být připravený na změny, no. Jsem viděl na Twitteru fotku, kde byla kazeta a vedle toho tuška. A říká, že už jsme asi starý, že to bude schápat jenom určitý, jakoby, určitý lidi, je, že jo? No, to je neuvěřitelný, to je neuvěřitelný. Hele, Máro, ještě já teda vím, že to, co se zeptám, asi ani bys o tom nutně nechtěl mluvit, ale mě to dostává, já o tom mluvit chci. Já vlastně už mám problém chodit mezi mladý lidi třeba někam na mejdany nebo něco. Já taky. Občas jsem zvaná. Tak jo. Tak to je co říct, protože jako mě dostává, jak dneska lidi strašně jedou v drogách. Jo. Mariana se považuje za normál, přitom chci říct, teda, že CBD je něco jiného než Mariana. To je naopak léčivá záležitost. Koks, prostě kokain, lidi prostě... Já to prostě se nechytám. Celkově mi přijde, že dneska lidi se vůbec bez nějakého přifetování neumějí ani pobavit. Jaký ty máš na tohle názor? Já s tím jako... Já pro sebe s tím nesouhlasím. Ale jsem názoru, ať si jako každý dělá, co chce. Že to je jako jeho věc. Jeho cesta. Já třeba teď mám problém třeba s Aikosem. A vlastně je to jako pro mě taková droga. A je to vlastně jenom z toho důvodu, že když má člověk stres nebo něco jako řeší, tak prostě to únik z toho, víš co. A tohle je jednoduše jako únik, no. To zábava. A to je to, co já právě vlastně dělám v mém oboru, jo, v mý profesi, že všechny úniky se dají nahradit fakt změnou myšlení a změnou chování. A je to to nejtrvalejší a nejlepší, co se dá udělat, jo. Že, to že, no. Ale řekl jsi dobrou věc, že to je to napětí a stres a lidi místo toho, aby se tomu postavili čelem, tak jsou to vlastně únikovky. A je ta zábava, abych se teda pobavil co nejvíc, no tak si tak trošku šlehnou, že jo. Já jako koks bych řekl, že je jako takovej určitej, jak bych ti to řekl, status, nebo jakoby, že... Takový marketingový jako... No, jako... Nebo jako, hnusty, jako že to jedeš s těma lidma, tak prostě jako patříš dělají tý skupině. Dělají to všichni, tak jo, jo. A že patříš statusově do skupiny, status, která na to má, protože on je drahej, že jo. Řekl bych. To je hustý. Nicméně je důležitý říct, že teda ty si speciálně v tvorbě tímto způsobem nepomáháš, no, ani vůbec, jsi nikdy nepomáhal vůbec. A že seš proti. Ale říkám si, že bych chtěl rád do LA a že bych si chtěl dát jako trávu, že bych to chtěl zkusit. Po první životě, jo? Do poprvé ne úplně, ale chtěl bych to zkusit. Jako, jo. Že, jo. Že to, jako v té hudbě, tak vyložen třeba jako marihuana si myslím, že ti dokáže otevřít věci, které normálně bys jako v sobě fakt neotevřel. Melodie tak, ale jako nechci to, já umím fungovat jako bez toho, takže si myslím, že to nepotřebuju, ale to no. Ono se i mentálně dá opravdu jako vizualizacema, meditacema, to já mám takový videjko, jak se zdrogovat bez drog, protože tam se dá posunout, ale je pravda, že to rozšiřuje vědomí, ono se taky rozlišuje velmi mezi drogou a halucinogenem. A právě ta Mariánka je někde na pomezí, jakoby bylinka, která rozšiřuje vědomí a vize a vizualizace. Jo. Já jako... A uvolňuje napětí. Nejsem tak jako, že bych řekl, hele, jsem pro prostě tady berte, propagoval bych to, nebo to, ale jako, ať si doopravdy každý dělá, co chce, jako vidím spoustu svých kamarádů, že jsou z toho jako špatný, mimo, víš co. A to mi stačí pro to, abych já si řekl, jestli to chci dělat, nebo ne. Ono jenom za sebe z mýho oboru můžu říct, že pravidelný a dlouhodobý užívání porušuje a narušuje schopnost mozku vlastně produkovat vlastní hormony. Takže dlouhodobě to logicky musí vést k propadům a k depresím. A vlastně asi to ani není udržitelný. Jako, není, dlouhodobě ne. Dlouhodobě. Jak jako mentálně, tak i jako finančně bych řekl, že ty se z lidí pak stanou vlastně totální trosky. Zombíci. Jako, no. Taková. Je to škoda. Škoda. No, ale to asi jako nikdo nevidí, no, ten, nebo já o tom nemůžu tak mluvit, protože s tím nemám jako zkušenosti, víc co nevím, můžu říkat jenom své nějaký názory a můj jako postoj k tomu, no.
Tak Máro, blížíme se, mám na závěr vždycky takových 5 otázek na placato, kdy řeknu otázku a odpověď má být buď jedno slovo nebo krátká věta, jo, jako dobře, že už dobře, to není na půlhodinový výklad, což někteří hosté stejně nedodrží a to nevadí. Takže určitě tě usekávat nebudu. Tak můžem? Můžem. Co je pro tebe v životě nejdůležitější? Zdraví a asi láska. To stačí. A měla jsem fakt připravenou, tak jsme přehrála. A co pro tebe znamená láska? Ale asi jako mít někoho rád takové, jak je, prostě, no, s těma chybama. To je krásný. To je pak láska, bych řekl. Dát druhýmu prostor, bejt tím, kým je. No, nebo je tak zamilování není láska. Ne, to se ví. Nějaký šár nebo něco, kouky, prostě na to rok. Není láska, víš co. Čili dovolit druhýmu bejt tím, kým je. No, ale jako ke všemu, prostě máš rád, miluješ hudbu, že? Tak samozřejmě jako třeba se ti něco nepůjde někdy, že jo. Tak i tak to miluješ. Tak, krásně. Zlehčím, nejoblíbenější jídlo. Tyjo, dřív to byl řízek, víš, ale nej maso, tak to je jako blbý, no. Blbá otázka teda, jako. No, a tak to rovnou řekni, že teda nově už, delší dobu už nejíš maso, nejsi vyloženě vyhraněný, ale nejíš maso, je to tak? No, jako já to nejím, protože mi z toho bylo vždycky jenom blbě, víš co, takže. A těžko? Těžko, no, těžko mi bylo blbě. Takže, ale jako třeba jednou za půl roku, tak si dám prostě křídílka, protože na ně mám prostě chuť. Jako, takže nejseš nějaký jako vyhraněnej, ale v podstatě to nejíš. Ne. Ale nepotřebuješ proklamovat žádnou jako no, značku, ne, nechci se určitě labelovat, ani o tom nemluvím, ani to nikde nepropaguju, protože to dělám prostě já. Pro sebe. Dobře, co tě dokáže nejvíc naštvat? Tyho řízení asi, člověče. Auto? Asi auto. A co, jiný řidiči? Tam jsem nejsprostější, bych řekl, co jsem tak, vůbec. No. No, tak to jsme dva. Řízení, to mě dokáže naštvat. Super. No a co ti umím dělat největší radost? Tyjo, to nevím. Zkus potřebej. To je těžká otázka. Je? Fakt nevím, člověče. Možná jako maličkosti, ale já nechci říct, nechci znít jako že to je takový jako populární říct, jako maličkosti mi dělají radost, víš co. Ale ne, dělá mi radost třeba, když se něco jako fakt povede, ať je to vlastně jako cokoliv, jo, že já nevím, třeba teď se mi povede, že týden jim zdravě, tak v tom mám radost. Jo, nebo když se v okolí někomu něco povede a je to jako velká věc, tak to fakt mám radost a je to ve mně dlouho, jakože, že z toho mám radost. Takže to asi nemám jakože já nevím, že bys mi upekla štrůdl, tak to mi udělá radost, víš co? Jo, 5 minut, veď. No, nežasníš. Právě. Tak jo, jsme ve finále a já vždycky ve finále říkám, kdybys na závěr měl říct něco, bude nás poslouchat nějaká určitá masa lidí, kdybys měl nejdřív říct, jaký máš plány do budoucna. Vlastně, protože už jsem chtěla říct závěrečnou. Ne, nejdřív, jaký máš teda plány do budoucna? Co tě teď čeká? Na co se chystáš? Teď mě čeká spustit vlastně šperky a doufám, že mě čeká třeba i dovolená nějaká. Jsi dlouho nebyl? Dlouho jsem nebyl. Kam bys chtěl? Tyjo, já nevím. Klidně do Chorvatska. Klidně do Chorvatska, někam do Chorvatska, no. Moříku. Já miluji New York, věď, ale to je takový jakože dovolená, ale už tam spoustu lidí známe, takže je to takový, že jo, dovča, ale neměl jsem jako strašně dlouho dovolenou, že bych byl u moře, jo, že bych nic nedělal, to určitě ne. Tak to by si stej dal. Takže to bych si stej dal, to mě čeká a čeká mě jít do školy, že jo, takže. To budeš studovat. Budu student, no, budu student. A co ti vedlo ještě jenom řekni k tomu, to i začít studovat, krom toho to jako vyrábět? Jako chtěl jsem, aby to bylo jako poctivý prostě, abych to byl já, abych byl já ten šperkář, abych já měl svůj punc,
aby firma nesla moje jméno a pod tím puncem vlastně jako by byly máš parky. Takže firma se bude jmenovat Markus Lazarovský. Jo, jo, jako a budeš mít i svůj punc. Přesně až, tak. Ale no, na to musíš mít vystudovanou. Přesně, musím začít, školu. Musím začít. No. No, to je hezký, to je moc hezký. Tak to jsou hezký plány. A na závěr, kdybys měl říct něco na závěr, když tě budou lidi poslouchat, co bys chtěl říct na závěr? Jakoby, vždycky říkám vzkaz našim posluchačům. Vzkaz posluchačům. A divákům. A divákům. Že život je takový, že si ho prostě nevymyslíš. Že fakt nevíš. Nevíš, co bude a asi bych se tomu nebránil, to, co bude, to, co přijde. Prostě byl bych, otevřený jako možná všemu. Nebo takhle ne všemu, co zní strašně mě. To tady víš, jak se mě ptáš, tak odpovídám tak, co mě zrovna napadá. Jo? Ale aby lidi byli prostě otevřený novým možnostem a to, co jako, víš, co si řekneš, že třeba já bych nikdy neřekl sobě, že nebudu jíst maso, jo, a teď ho nejím, a jde to. Jo? A kdyby ti to řekl někdo před třema rokama, vej, tak si možná zaťukáš, vej. Přesně, být vytrvalej v tom, co dělá, nenechat se jako odradit a vydržet i to dole právě a prostě makat, no. Makat na tom, co má člověk s rozumem, zase ne extrém, jako. Jo, ale nějaký ten balans v životě se štěstím a to dole, tak, že asi tak. Jo. Hele, já, teď mě napadla jedna ale otázka úplně na závěr. Já jsem zapomněla dát do těch otázek na plac a to, a co pro tebe znamená moje dcera Aneška? Nevím, život. Jako. Život. Tam je nutno říct, že jsme zapomněli, že jste spolu fakt, nebo já to vlastně říkám 11 let kus života, od svých 16 jste spolu. Takže život pro tebe je moje dcera Aneška. No, já ti na závěr chci moc poděkovat. Prostě já bych tady pro všechny diváky chtěla říct, že já jsem si řekla, že se nebudu ani připravovat, že to bude prostě takový flow, protože se známe 11 let, máme se rádi. Já vždycky říkám, že už byste měli spolu zůstat, protože už jsem si tě adoptovala, takže nedej bože, kdyby to nedopadlo, tak stejně už seš můj jak syn, jo. Opravdu tě tak navnímávám, mám tě ty ne, jak moc můj syn, jak máma, viď? No. A chci jenom říct, že já fakt si, ty víš, já vždycky říkám, Mára, to je stará duše v mladém těle. A že si strašně vážím fakt toho, co děláš, jak to děláš. Děkuju. Jsem moc ráda, že jsi to zrovna ty, kdo je s Aneškou, že jsi v mojí rodině. A já bych hrozně si přála, aby prostě ty mladí lidi to měli takhle porovnaný v hlavě jako ty. Takže je mi ctí nejenom, že jsi přišel, víš, ale hezký, že prostě spolu sdílíme jako ty duše, ty svoje životy. Tak takže moc. Moje milovaná stará duše, děkuji ti za tento rozhovor. Tady jsme se potkali, ukázali jiným, ale my jsme spolu furt. A já se těším, až si pokecáme příště v soukromí. Takže to, o co jsme se podělili, o to jsme se podělili. Třeba se podělíme zase příště a my dva jdeme sdílet dál. Měj se krásně a děkuji. Pro tenhle rozhovor děkuji tak moc. Tak ahoj. Děkuji.